Ano, ano, už to jede, už se to roztáčí. Je to fajn, je to fajn, je to fajn. Roztáčím hvězdná kola, správná věc, tanec volá, je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Každý sám všichni spolu, jeden čus, druhý kolu, je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Hezký. Mám ceduly, mám ceduly. Je tam něco novýho, já nevím, co to bylo! Vy jste byli na nějaký nový planetě. Byli jsme na planetě Opic! Houpali jsme se ve větvích bez tebe, Heize. Divím se, jestli mi nevolal. Jdeme si pro povýšení. A já bych chtěl zkusit ten jetpack. Co je? Co je? Co je? Je tam to, tekutej písek. Není Není To je? Co ti je, BUK? Jak dlouho mě to sežere? Stranu, to je tady. Nevím, tady si skočím. Vidíš, že tady je stejná prochcaná textura, stejně tam zajede. On tam splá... Hele, vidím včelí úl! Ne. Vidím úl! No, jasně, no, ten kurýr. Čer, jakoby, proč nepíšete Alien Dance, když přijel první kurýr? To je to nejhorší čet, jaký jsem kdy viděl reálně. On potkal bahňáka, blízká setkání třetího bahna. Bacha na včelky! Pane Biden, je tady vaše objednávka. Co to? Proč je tady taky ba... máte ty baterky? Hej, to... No mě... Ono to přistane. Je na blití z té hry, mě jenom má na blití. Ty... Ten je herný, když tě přijde. Hej, on co dělá? Počkej, on tam zapadne. Počkej, sleduj, on bude chtít sebrat tu, baterku a zalítne tam, to není šance. Je, potřebujeme 4. Já doufám, že spadne do týhle další. Podpory, ať máš energii, ty tři lamy tahat. Melichard to jde vysoulovat, to je blázinek. To je frajer. Na měsíc je peklo. Dorian, díky za 2 kilča, čus. Hlavně si Fintru říkal, že jsi ještě nikdy neutopil v bahně. No jakoby všechno musí někdy poprvý, no. Kůž, Štěpíku, daří se velice dobře. Čus, pivo, díky za Prima. Jsem sám se Stínem, díky za 24 Cardman, díky za 4 kilečka, Sencho, díky za 80, díky moc, boys. Víte tebe. Se Stínem, to je mentálové, ale. Jsou za mnou ty Stíny. Oni se ani nevzali baterky a rovnou tam odešli. Ten Pavel mě nabejtil na tu baterku jako víc, nemohl jsem jí mít. Proč nepočkali na mé rozkazy? Hrozně voní, ale nemůžu jí mít. Haló, kde jste? Vej, mě se líbí, jak volá ten Erdin v množným... Když tam je jenom ten Melichar. To by si dopadl stejně jako ten Bošom z Bojta. Máš absolutní pravdu, Humi. Proč mluví, to ne. To ne, on se přepnul do fyzi pro zkoumávačky. Ty vole, tady máš baterii, vole. Jsem se zlouku. Já se přepnu do ASMR přítelky, když ti budu šeptat do úče. Ale ne, to nedělej. Mrtvý? Mrtvý, to byl se Báně. Ježišmar, já... Fyzikant CZ. To jsem vyskákal pro ty baterky. Ježiš, no to je... Nejvtivnější by bylo, kdyby běželi zpátky do té lodi tak rychle, no, protože by je tlačili mič, by ještě dali nějakou bažinku ve tmě. Content a budou protivní potom. Však nás pořád spekni, to je taky content. No, no. O, no, bacha napravo je tureta. Tady už nic není, můžeme jít zpátky. Všichni jsou mrtví. Ještě doleva, ještě doleva. Ty odvoz, ne. Napravo, nemám vůbec smysl chodit, ty tady by mohl ještě. Haló? Hej, hej, jsou otevřený. Head in, jde do ASMR kina na Dunu. Co je? Oni nerfnuli můj oblíbený měsíc, nebo co? Jak nerfnuli?
Ne, ten Pavel je úplně z toho lolka už zdegenerovaný, co nerfuje. Pavel nehrál lolko dlouho, ale jakmile jsem s ním ho dal, jakmile jsem ho já s ním dal na hodinku. Lichare! Hail to the king, baby. To bylo, jak kdyby si dal prostě frajerovi, co je na odvykačce 5 let, kdybys mu dal prostě čáru na stůl. To bylo šílený, cik, on se instantně přepnul do toho módu zpátky. Tady to je plná. Ty se fakt nechce celou tu štreku zpátky. Haló? Haló? Já jsem Selek. Schody na... Melichard jde zpátky. Co to je za item? Má kettlebell, no jistě, průměrný Melicharův build. Nemá se čemu spát. Či přeskakování si koukej, kolik máš staminy. Ježíš. Ježíš Maria, divák bude poučovat někoho, kdo má dekády videoherních zkušeností, nože vás uslyší venku, sebereflexuje, já. Vážně. Ještě máš čas, kdy ještě jeden run? Já nevím, má se vůbec jako, má smysl se snažit s touhletou skvadrou, která se vůbec nesnaží. Ty právě, už to vyschnulo, ale už tady není žádný pršeníčko. Tady je důležité hlavně nedržet ten shift, když máte nulovou staminu, protože když máte nulovou stamku a držíte shift, tak se neobnovuje. A je to tady. Dobrý. Si to savenu tu čvachtanicu. ten žebřík to neguje, no, tu bažinu, ten nice. Měli připravený XDčka, ale smolíček, co ten Pavel? Pavel jde a teď začalo chcát, ne? A Pavel si jde dát tady s pivkama cestu. Pět metrů, než ho uslyšíš bublat, počkej. On je pro Flygun, hej. To byl Flygun, kdy právě tam ukázal, že on stočil nějaký zvon. Pivíčka. Pro mého Pavlíčka. Dones je domů, má milá. Za hodinu tady budou ti čokly. Hail to the king. Elichare. Tyvo, já doufám, že půjde zleva na tu loď přes ten žebřík. Můžeme si to hnízdo možná. Ne. To neřekl právě. Úplně brutálně od smutu. To neřekl. To prostě nechá ty. On mu to vzal a teď. To je jiný. Žeš si do té druhé pažiny. Asi to vezme takhle a jede po mnou. To je actual clown. Ticho. Tak tohle se tenhle herdin klačne jak blázen. S čemu to vezme a poběží rychle tomu žebříku, kde je ta pažina. Pažina, fakt. To nejde kukis. Aha. To je skvělý rozmístění, to je fakt. Master je tvoj. To není možný. To jsou ty dekády videoherních zkušeností. A ty jsi viděl, ne přece? Ne, jasně, jako gaslightuje. A ty jsi to viděl přece. Úplně, ty jsi přebýsil ještě k tý, já jsem se mnou dostal přes to. Hail to the king, baby. A tak proč jsi k tomu šel? No protože jsem se potřeboval dostat nahoru. Od 10:30 první výprava klasicky úspěšná, takže... Ticho! Od 10:30 PM můžeme brát prý úly free, protože včely spí. Aha. Kap. Proč kap jak blázen. Protože jsem tuhle informaci ještě nevěděl. Kap jak blázen. Ale to je kap. Sorry, jako, ale tohle je informace z čepicí. To je bez čepičky, bez čepičky. Ani tuhle informace je těžká čepicárna. Dovu a pořádně. Hele, zase chče, bacha na bažiny, OK? Bacha na bahňáky. Ne, to bude dobrý. Hej, tady vyloženě jsem viděl. No to sice jo, ale já jsem viděl tu kaluš jak blázen. Tak dva běžte klasickou cestou, jeden půjdete se mnou, tak já vím, jak se dostat k fire exitu. Já víš, že dobře, tak dva, rozdělte se, dva. Děkuju. Čet, reálně, jsou tady slyšet jak blázen, vy normálně, si musíte vyndat z uší. Já za chvíli budu mít migrénu z toho, jak jsou nahlás, a vy mi tady povíte, ale já neslyším Pavla. Víte, co je proximity, chat? Víte, co je proximity?
Stíš si to? Co je? Jako kam? Co? Ale 2-2 se rozdělíme, 2-2, ne? Pojď to obejít vrchem. Musíme to obejít vrchem, já bych to přeskočil. Jedlo už jsou online, vidíš snad uptime, ne? Blázne. Jsem nějaký zmobr nebo to? OK, musím udělat pár... No to ne! Na tohle to neskočím. Nejsem tak hloupý. Děkuju, hlavý sek za 42, strpení za 4, Mario si za 18, děkuju zmetku za 42, lupení za 11. Parkour time! Tohle je ta nejtěžší mapa, jo, hnedka za začátku jsme na ní. Nazdar, ne? Co ty zdar, co děláš, proč jdeš? Ajaj, dýňáci, zase. Takže, jdu tu rima. Tou stranu, bo aspoň já se mohl. To je máme tma. Máme si čeho bát, zajisté tu nic nebude. OK, boys. Slyším Melichara, jak je to v pohodě, neumřel. Stopka! Hezký. Mám ceduly, Je tam něco novýho, já nevím, co to bylo! To je ta věc, co jde na hlavu. Já se snažím, už ho biju! Mamo, kde je ten hajzl, Pavle, kde ho máš? Kam skočil? Asi se propadl. Asi jo, já ho nikdy nemám na radaru. Kde je ten hajzl? Hajzl ten? Sorry, že jsem ti musel praštit, Pavle, ale bylo to pro tvoje dobro. To je dobrý, jako, asi umyl ten úder. Hajzl ten? Čeho, jestli uvidím v chatu, že tady píšou jenom moderátoři, už nebude nikdy žádný další co-op z Lethal Company. Bude poslední, actually. Bude poslední. Rest in rip. Pavouk tam na mě čeká. Nečeká, ty vole, tady byl ten facehugger. A ještě tam nemáš mi víc modů než sabů, no to je pravda, to jsem si to způsobil sám. Tak kde je ta cinkačka? A teď se zamčenýma dveřma. Tady je. To je, je tam zrcátko no. A je tam zrcátko, je tam to, potřebujeme obojí. No. Tak jo, potřebujeme najít klíček, to tady nikdy bude. Ano! Ty vole, to není dobrý, on má ty, na něj skočilo to, co mu dvojí hlas. Kde je? Haló? Ty vole, co se mu stalo? Pavle, kde je? Je někde tady. Ty hraj s GoXLarkem, ne? Mám klíč, Vojto. Nice, tak sereme na Melichara, jdem to vylutit. A počkej, já bych se šel pojít, kde je? Co to? Ten blázínek, co tam vytváří? Je tady někde Melichar Oravec? Tady je to taky zamčený, já to nevodím. Bych to jednal, než se ztratíme, hele. Tady se nemůžeme ztratit, to jsou malý mapy ještě. No to nevím, no. Já bych třeba nevím... Haló? Melichare? Proč New Creature Data? To se mi nelíbí. To je v herdinu. Pavle? No? Ty jsi měl tu novou kreaturu? Kde je ten blázen? Pojď to baka, tady je. Já to slyším, no. To je na piču, vole, tam zrovna byl ten loot, že? No. No někde dole musí být furt ten Melichar, podle mě. Ale já jsem ho teda nenašel. Čej, tady, když to pokajtujeme sem, tak to můžeme obejít. Jo, to přeskočíme. A to bude trvat dlouho. Je po něm, nespoilerujte chat, žádnej chat hopping.
Zabijem něco, když budu stát na ty mříži? Žádnej chat hopping. Piva! Počkej, proč nová creature? Proč zase nová creature? Ty vole, ale dobrý. Mám kettlebell, Melicharův. Neumřel tady on. Já to zkusím. Dobrý, mám piva. Mám kettlebell. To je dobrý, ne? To mám tak jako přes kilo. Utíkej. Běž, běž, běž. Ne! To byl takovej bait, do píči. To byl takovej bait. No, správně? Tak Melichar jedinej, no. Se ztratil, trošku mi přijde. Kurva, škoda ty cinkačky, co tam bylo. TV Panandov měl být od příštího roku oficiální hlavní sponsor tohohle kanálu, ale tak GG, no. Já jsem dal novej file, proto nám to ukazuje každou creature, že je nová. To jsem dal nic dělat. Takže přátelé, já jenom ukážu spektící lidé, ano, 51 korun jsem vám právě teď vydělal. Boutněte to. Hail to the king, baby. Nevoutně, nebudeme mu voutovat, on to dotáhne. Hele, já vím, jako velká nevýhoda je, že musíš chvíli poslouchat me... To ne, to ne. Kurva, to minimální doba doba. To není. Eyeless dog. Ale zatím docela dobrá kvota v těch 4 lidech, ne? Pejsci venku. Po 6 no, jsem vždycky pejsci venku. Počkej, oni mi, někdo mi psal, že přilákám čupaka, pro mě jsou, po 6 hodině tam jsou, jo? Ty vole, F. Já jsem s váma projebal všechny expy, ty vole, jsem skoro byl povýšenej do píči. To dáme, ne, teďko. My jdou hry, už to půjde, kamu. Kde bude pršet, takže 100% tam bude být 200 jak nic. Tohle je naše, tohle je naše jak nic tentokrát. Hele, teď moji hoši si z téhle planety uděláme svoji děvku! Jo, Vojta s Vajganem, hážet se mnou, new creature. Jo jo, Pavle, jo jo. Takhle to je špatně vám to ještě nešlo, to je na spavě. Bahno tu není, neprší. Time to do this shit. Jebíku, jdu mám to trošku, když mi ten skip s tou lezbou na rybím trhu. Ne, to by ztratilo veškerou vášnou. Jo, bye bye. Nazdar. Flip it, leave it open. Let the mouse lick it. Come here, bitch. Boom, throw it in the air, pop it with the fire. Bye. Já nemám zase tak velký stůl na to, abych tohle zvládnul v pohodě, jsem se málem rozsekal. What's that? Howdy, bitch. To je, jak jsi byl zalezlý v té skále. Co? Počkej, proč jsme tady tři zase? Protože neumíme počítat. V klidu, síla v počtech, přátelé. Dobrý, já už to umím, to bylo pro content. Jasně. Děkuju ti, pane Hiratik, za 1001 korunu top donu, ale hele, u každého top dona nebudu jako ty vole se zdvíhat až na stůl. Ono to jakoby... Ten stůl je pevnej, o to nejde, ale pro mě to je hodně fyzický námahy. To bylo rychlý. No jo. No, tak dada, kdo to jumpne, vy lůzeři, sledujte. Hop. Kdo je tady frajer? Bude tady nic? Co tam je červený, jo? Tam černo. Nic za tě, nic. Nic červenýho tady není, nebojte se. Já bych se nerozděloval. Tady jim ho další přeskok. Zase zamčeno. Ty vole, tady to je hodně odříznutý. Tady něco musí být, že tady cítím cinkačku nějakou. Haló? Díky za další stobečku, že to je ten chyb je v tom, že? Já myslím, že najdu cinkačku a místo toho slyším Melichara. To je zlej sen. A mám věc za 13 kreditů. To tvoje ječení se dostane do Best of Agrarius. Jinak tě máme rádi, je tam Tureta na schodech, bacha. Tureta na schodech? Jdi do prdele, Luka. Tureta na schodech, big problem. To je dobrý,
si děláš prdel, ne? Můžeme jít na sladkou tý turety. Takže jsme na sladkou tý turety a potom ji na lodi můžeme vypnout, jo? OK. Jo, tak to určitě někdo udělá. Tak to určitě uděláme, no. Shirley, ty kundí hvízda. Vybereme nejméně ADHD spoluhráče, který bude celou dobu na lodi. No to dělal můj bratr a stejně jsme chcípli pak v tom menšnu, ale naváděl nás dobře. Jako bez toho. Co to bylo za zvuk? Do prdele, já se musím svlíkat, moment. Myslíš si, že ti cukr pomůže, že budeš zase chlapík jako rys, ale ty nejsi mravenec. Proč se na mě díváš, ty vole, kdyby si věděl, co se děje? Tak jako tak musíš do války. Proč se na mě díváš, kdyby si věděl přesně, co se teď děje na mojí obrazovce? Život má říz, když jsou chlapi v sobě. Melichare? Přestaň se dívat, seriózně, já... Nevážně, já... Jak to můžeš vědět, co dělám? Vojto, sundal si stričko? Já jsem úplně nahej. Jako, jo, sundal, no. Jsem teďko obnažen lehce a... Za kolik? Znamená to, že máš nové top dono? Jo, mám, no. Ne na dlouho. Páni, koho se snaží přesvědčit, mě nebo ty top donátory u něj? Ne, nech mě, abych nadále mlčel a soudil tě. Dobře. Mým mlčením. Se svíkáš ale zadarmo na Instač, chápeš? To jako větší dosah, jasně, ale ty vole. Pičo, to je velká chyba vlastně, že? To je velká chyba. Ty pičo, to je kureta. To bylo zas... Tak? To pod jakým úhlem byla ta tureta, kurva! Co to je za zvuky? Aha, tady tury to nebylo. To. Počkej, kde jsi? Co to je za zvuky? Tady. Já vidím, moment. Počkej, ale my to... Do prdele, jak to s tím skočíme? Tam se nedá jít, ne? Ne. Má hračku. Píšo! A s tím se nedá běžet. ale jsem si těžkej hrozně. Ten robotik, jak dělá zvuky, když spektíš hajzeta, to je to. Ty blázne. Takže tam odnosíme, ty lehký věci a pak prostě až s tím budeme až. Ale já nevím, kde to je, tady musíš skočit. Hoši, a kde je ten kouf, kde to máme vypnout? Já to Já tady, když tak nechám to jednu metličku, ještě. No je to, on má sebral ten item tý hračky a ono to dělá tyhle zvuky. Dobrý, jsem tu. Já si nejí skočit, to nejde. Jde to zkoušel. Zkus. To si dětská hra. Dobrý. Ty vole, ten... To jsi... Tak počkej, a teďka jak? A co ten zbytek? Mi v hlavě zní a hajzet, když tam všichni spamujou XDDD, i když... XDDD, všichni, jasně, tak to takhle ty vole, takhle to zní, když vlezeš do hajzetního chatu a zrovna se děje něco v red face. What? Adela vybalila nákup, hajzete, zareaguj! Ne, ale ty to nechápeš, ona si fakt objednala z věcí z Voltu a vybalila je na kameře. Já taky. To je zamčíno. Wow, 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 wow. Kdy jste prošli? Já nevím, já za tebou. Tak to je na panáčka, ty blázni. Ne, tady jsem nebyl. Já si myslím, že... Co to bylo? Magor. Po Pavlovi už něco jde. A nevím! Pane špiky, děkuji moc. Ty jsi zazval na mě. Prosíš. Ty blázne. Ty vole, a dost, kámo, regulérně už to začíná, už to začíná. Melichare, ale řekli jsme žádný baiting dneska. Omlouvám se, že to musíš slyšet. Já jako bych řekl se dneska žádný baiting. Do prdele! Vůbec žádný baiting. To je debil, ho dostal hrejnu. Dobře to zavřel, to je frajer, to je strat. Jak to odevřelo ty dveře? Hail to the king, baby. Dobře, Pavel, ty pič, to je clutch master. Hej, možná má fakt nejvíc hodin nahráno. Sleduj ten clutch, skrz tu server rovnou ještě vezme. Proč nevzal to jádro? Nemá vůbec nic, aby byly... ...tak ta půjde za chvíli, ne? Ty blázni. Wow.
Hele, jakoby, já jsem si trošku od jako All-Star týmu sliboval jináčí výsledky a je nebudu hát, no. To je kvůli tomu, že Mr. Beast našel tu dinosaurí kost, potom z toho vzniklo tohle, ty blázne. Blázne, normálně, my jsme všechny tři přistání promrdali, všichni jsme chcípnuli, dostal nula kreditů za tři přistání a ještě má Melichar větší dono, tohle nejhorší Lethal Company zatím. Děkuji. My jsme dostali tři F-ka, F! A ne, Špeky, já tady půjdu do rohu, aby mě nikdo neslyšel. Pane Špeky, vám strašně moc za to. Čeká, do rohu. Protice píše, než jsi mi Donadově poslal Melicharovi, to je konec. Čet, jestli dneska budu mít menší top dono jak Vojta na konci streamu, tak si nechám zítra u zubaře vytrhnout další dva zuby. No, Caparino Alpacino. Prej, je, vole, no baiting. A před doslova dvěma minutama, no baiting. No fucking baiting. Nechci zlomit nohu a přišít si do držky. Vypněte tu sračku. Tak jo, zase tahle planeta. Já si myslím, že je úplně ne... Hele. Poslouchejte mě do prdele, OK? OK, OK, OK. A dva, určitě jste schopný napočítat do dvou. To znamená, Agraelus a Flygun budou spodem. Já si nechci. Budem vrchem. Už nechci, aby se stalo, že půjdu s Hajzetem vrchem, on se tam rozjebe. A pak místo toho, aby vylezl nahoru zpátky Hajzet, tak tam vyleze Agraelus a zase tam své vencek. A Flygun někde chcípne sám. A pak Agraelus tam někdo zdechne. A chcípne taky sám. A pak chcípneme i my. Ale ty jsi tak dominantní jako... v těch videohrách, to je masakr. Já se na něco zeptat, je to náš problém nebo tvůj problém? To je váš problém, se soustříte moc na peníze. Najděte si. O, oh, kdo zavolal Shop, jdem tam. O, oh, Shopík. Jo, přijel Family Frost. Jo. Bachaj tam ty vole bažina, bachaj tam bažina. Je to jenom stín, dobrý. Každý si vemte baterku. Ano, je to je stín. Nejklidnější herdin stream. ale víš co, my vlastně děláme velkou službu. Pavel se takhle vyřve v práci a pak nemá prostě energii odporovat Míše, takže nemá zač. Alan Awake hodil 500 korun. Ahojda! Čus Alane, jak to jde? Tak. Chat doprava, začneme vpravo. Dvacítka, dobrý první přistání. To je paralympiáda. Jo. From 20 jáše. To jumpnul, vole. No cap. Ty pičo, tak to bylo close. Ne čepičku. No já jsem málem, ty vole, hapičkal. Oh, air horde, let's go! Ajajaj. Hádejte, kde jsem? Dokážete to poznat po zvuku? Slavia Praha! 14. prosince, jedem hoši, jedem! Dělej! To je blázen! Můžu se sebe servat normálně! To je blázínek! Ty bo, já to jdu hned Melicharovi oznámit. Kde je? Debil, no tak to jsem neviděl. Haló? Smrta je ti něco? Čeho musíme najít Melichara okamžitě? To je čistý magor, to je čistý magor, absolutní. Není mu nic, vole. Čistý blázen, chat, to se nedá říct, ne. Pokud to je vejška jako prase, ah, slyším Melichara, kde je? Melíšku. Svarta. Melichar rovná se úlet, ten Melichar po návštěvě doktora. A? Jím klíč. Hail to the king, baby. Ty jsi blázen, Matez, děkuji ti za 2500 korun. Ty vole Melichar, takže Melichar minus dva zuby. Cookie mold, super. Tak já mám plno.
jim ho. Tak já to asi jdu odníst, ne? Co ti jebe tady další ještě? Cinkalero, blázne. Se ještě, když se můžu vrátit. Kluci? Okay. Co to bylo? Ty vole, to byly jenom, to byly... Ano jo, tak to jsem odešel ve správnou chvíli, oni zrovna rvou ty radiační tyče. Děkuju Martinez za půl roku, Hanýsku díky za 9 měsíců, děkuju ti, Dominiku díky za 2, Matez díky za 2500 a tě Melchard bez zubí. Já mu to oznámím hned. Ten dobe mít nejnižší dono jde zítra na depilaci řitního věnce, no počkej, ale to je za odměnu, ne? Ty, to bych neměl dělat, co když tady už je pes. Oni chodí po 6. až, ne, čet? Ty už na to budeme potřebovat strategie, jak na Welcome to the Game, abychom si zapsali, co se děje, v jakou hodinu, chápeš? Proč píšete Clueless? Zaplatil si Denimu za mapu? Ještě ne! Ty mapy, co jsou placený, jsou až pozdějiš. Nejlepší je ten barák za 5 bábu. Je někdo na lodi? Haló? Někdo na lodi? Ten pták. Tak. Cinkačka. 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 Jdu uložit. Mám jít ještě zpátky? Jsou 4, no. Ještě stihnu dojít aspoň proto tu jednu věc, co tam válela. Kde je cinkačka, je mout? Moderátoři, klauní, určitě odstranili. To mi dostal pravidla, teda pravidla, práva a hnedka. Teď chybí cinkačka. Ale jsou tady vánoční emotikony, takže když napíšete svůj oblíbený emot, budete mít šanci, že už bude mít vánoční úpravu. Třeba opět. King, baby. Ani slovo, chat. Musíme stát na loď dřív, než přijde voní a bouřvát. Melchard vypadá, že je mrtvej. Jste tu? Melchior je mrtvej, imho, protože se nehejbe na mapě. To je dobrá cinkaléra, blázni. S náma, pojď s náma, pojď s náma. Co děláš, co děláš? Můžem? Ještě to máme. Ještě máme loot? Máme ten pes do prdele. Ježiš, máme lootu jak blázen, Melchior je mrtvej, srna to jedem. Tam je Giant za tebou, Heizet, za tebou je Giant. Já ho to mrdám. No tak to se spoznal, leďte. Ty koko, ty vole, já se poseru. Dobré, úspěšný den. Ty vole, co jste tam, co tam ještě nechal ten Pavlík, tady máme kolik, 160 a ještě k tomu já jsem... Tam bylo za... ještě kilo třeba. Já jsem měl 70, ještě mám ve skříni to, od sebe. To, toč, kolo smrti, Pavle, kolo smrti. Máme 225 na jedno přistání. To je krásný.
Dobrá práce, hoši, mělo jsi tohle víc, ale bohužel jsme byli moc pomalí, ale na kvotu to stačí, takže nedostaneme vyjazov. Hele, z toho spasá, to máme jako nic, ne. Pavle, já vím, co dostaneme od tebe, 5 gifty cabů. Dici chci... Melichare, kde je můj dobrý kamarád Melíšek? Tady. Melichare, prosím tě, zítra řekni zubaři, ať si vezme kladivo a vymlátí ti ty osmičky. Prematez mi tady hodil 2500, takže jakoby nový top dono je teďko 5. OK, já předám tuto informaci mým divákům a... Předej tuto informaci svýmu zubaři. Zajdi na ortodonci, zajdi na ortodonci a řekni, ať tě operuje vidličkou. Oho kamaráde, tebe nás čeká ještě dneska takovej sparring. Si běh, to řekne mužně, čeká na sparring a pak takhle kufy S odběhne ta postava do strany, zatímco. Tak, nový den. Nový příležitosti, jak to dosrat. Z toho osmičku by víc dala ta Víla Zubenka. Vole, v jakém filmu to bylo, jak si, jo, to je jak ve Scary Movie dvojce, ne, jak si Shorty vyrve ten zlatý zub, ten nasazovací, dá ho pod postela, ať jsou tam do rána penízky, ty kurvo, a jde lehnout. Pavel je team leader, Pavel není baiter, Pavel si prostě, Pavel je čestný muž, on nemá potřebu baitit Dona. On je tady, protože má rád tuhle hru a má rád streamování. Musím za zvuk do... On tak to je dobrý, no. Tak to abych nespadl. Skvělý, kurva, ten pes je tady prostě v 10 ráno, vole. Prej, choděj po 6, vole. Hele, chlapci, venku dole pod lodí, vedle lodi, je zase ten slepej pes, jo? Tak já nevím, co má. Haló? Haló? Kdo tady stojí? To je Pavel. Haló? Aha, Pavel, ale to nemluví. Jo, já koukám. Jestli to dojebalo nějak. Aha. Ježišmarja, ty se, že to je... Venku je pes, venku u lodi je Eyeless Dog znova, protože je zatmění, tak tam je hned. Aha. Takže až se budeme vracet, musíme držet piču, jinak jsme mrtví. Cookie cutter! Počkej, sušenky, hovno. Vánoční sušenky, to už jsou druhý, co jsem dnes, ale tady je jádro asi. Pojď to budeme spolu na Vánoce dělat cukroví. Ale ne. Tak já donesu ty formy, staré formy po dědovi, ale. Proč je s náma zase ten Vojtěch? Proč není s Pajganem? A teď takhle žijeme a máme cinkačku, Pavle, co zase blázníš? Prostě řekni, že chceš být s Hajsetem, ty vole, a s Pajganem. Ne, pak ty vole. Hele, tadyhle stojí, myslím, za hodně peněz. Tak jsi úplný čurák, ty vole! Tady pohodě, máme dost... Ale neumřeme, stačí odejít tím emergency ten exitem. Ten Pavel je sladký, ježišmarja, to je krásný. A tam je ten pes, jakoby, no, budeme muset jít hezky potichu. Tam se vykudí, na druhou stranu. Ty vole, tam je ture tam, tak tam nejdu. Na druhé straně, tady je ten. Tady je exit, já už ho vidím. Dobrý, uklidně se. Neskákej, obejdi to! Ty vole. Já bych to dal, já umím skákat i s těma těžkýma itemama, ono to stačí. Pavle, v klidu, kurva, nic se neděje. Hele, tady dole byl ten pes, jako přímo dole. Já to risknu jako první, jo? Můžu skočit tady. Hlavně nemluvte teda o teď. Čupí, kraučuj, vole. Pavle, vyhul mi chár! To je Interstellar Ambient. Do prdele. Kurva. Ne. To ne, on byl dvojitej! No, on byl dvojitej! On tam nečekal toho dubla.
Jo, Vojta je mimo, ale Vojta kurva s tím hlavním chodem. Ty píčo, vole, já nikdy neviděl, že by jeli dva červy po sobě. Čekaj, to pořád jsou běžko, dobré, máme jít dva do píče prcínku, kávěš, to máme chodit dva a dva. Já jsem, já tě vůbec neslyším, já tě neslyším vůbec, mluví s tebe, Melikare, Melikare, s tebe mluví ta nízká donóza, já prostě tě vůbec neslyším přes tohle. Ale vzhledem k tomu, že Vojta půjnul baterku. Myslím, že je po něm. Nebo nevím, co to je, ta prázdná, černá, nic. Tak Vojta mu odjebal všechny světla tím, že půnul ten generátor, tak jo, on tam koko, pítně koko, asi někde zdechl. A já vím úplný hovno. A to vůbec není tak pravda. Tak no, no, příště musíme vzít Dragunova s náma, ty vole. Dobrý, tak jeho odjítáme. Chci šetřit, vole, aby jsme měli na nejdražší planetu a nemáme ani baterky, ani šablení. Ty ze všech lidí budeš říkat, že musíme šetřit na největší planetu, no. Píču. Jak když uslyšíteš toho červa, tak musíš zdrhat, to zase, to je opačný, jak ten pes, to... No to já vím, já jsem zdrhal, jenže oni byli dva ty červy. Proč chodíte vždycky tři tím fire exitem? Nikdo nechodí že fire exitem. Ty vole, kdy nikdy viděl někoho chodit fire exitem, če? Pavle, tady se neděkuje za donaty dneska, ani sami. Hlavním chodem, ale tak já půjdu s tebou, já půjdu s tebou. Jaký ty vole, kdy má to dobře, jak je nasranej. Tak já jdu svojí tou teďka, no. Ty vole, já si normálně self donu, další top dono, jenom proto, abych slyšel toho Melichara. Jak tady zmrdává Pavla, že poděkoval za 50 korun. To je Lord Voldemort? Z Miožerův dědic. Hajzet, já jsem rád, že jdeš se mnou, protože mi zrovna poslal Hajzet 99 korun a napsal jde s tebou Lord Voldemort z Miožerův dědic. Tak já jdu solo, ty vole, asi, hele, Pavel bude nasranej, že tam je zase ve třech, já úplně slyším, jak bude totálně vytiltěnej. Jo, jo. Ahoj! Ježiš, už je tady, to jsem. Ahoj, Vojto! Ten fire exit nás jako dal, nedal moc daleko, ale Hajzet šel za váma, protože... Vojto! No? Vojto, víš jak zdí, když se Agram zdívá na herní Fortnite stream? To jsem nepochopil. Já to taky nechápu, je tam mě... Já to taky nepochopil, ty vole, jaká je ta pointa? Já jsem to absolutně ale nepobral, to boplý blud. Já taky. Takhle to zní, to už je lepší. Takhle to zní. Takhle to zní. Resitas! Ona je přímo tady takhle na straně. Tamhle je druhý klíč ještě, bacha. Na zemi je Una Changa. Já to risknu. OK, hele, mám dva klíče. A dobrý, žiješ. OK, mám i Herdina. Co se stalo? Pavel udělal vtip, který ani Melichar jsme nepochopili. Odešel v úplný tichosti za roh, ozvala se Tureta a on vypadnul mrtvej. To byl takzvaný DDS vtip, chápeš to, Vito? No, ty vole. No jo, byl velice DDS. Já jdu do nic dom. Naše padlé hrdiny. Pavlova rodina by ocenila, že ho donesu zpátky na loď. Míša ho bude chtít zakopat na zahradě. Jejich rodinného příbytku, který má víc pater, než Weasleyovic rodinný dům. Ajajaj. Pavel bude mít na náhrobku, jakmile ho vrátíme zpět do rukou jeho milující ženy, bude mít skvělý manžel, vzorný syn, dvojnásobný mistr České republiky ve videohře League of Legends. Nejvtipnější streamer. Muž, co se nebál, několikrát změnit žánr. Fortnite, League of Legends, variety. Nic pro něj nebylo dostatečně děsivé. Dobré, ale ty vole, ty posmrtný nervíčky tady, jak tady háže rukama, mě za chvíli nafackuje ten gážo. Ty piču. Tak, Herdin bude mít na náhrobku vysvětlivky k emotům. Dobré. Ani jednou nevrátil živý, že nevíš kudy, vrátil jsem se živý. Cinkatura jak blázen, ty vole, tohle z toho bude pětí bába na další planetu.
Jeho život skončil, ty vole. Ne, asi, já jsem ten Pavlův vtip nepochopil tak tvrdě, že jo, to s ním seklo. Daruno, děkuji za 100 korun, děkuji ti, no. Kde je Flygun? On je furt vevnitř, do prdele. Tak si počkáme, no. Děkuji. Kde se rozsvěcí? No, já myslím, že moc dlouho čekat nebudem, protože já jsem mu trošku vytáhl to jádro a nemyslím si, že tam moc dlouho bude, takže... No, jestli není hloupej. Kde se rozsvěcí? To bylo tady vlevo, on už je možná mrtvej, víš? Není, se hejbal před chvílí. No teď už se nějak ne... Už se hejbe. Jo, ale on má něco červeného na hlavě, nemá takovýho toho červa na sobě. No, možná. Tak to za chvíli přestane hejbat. Myslím si, že je po něm. Ne, ještě furt se hejbe. Kde se rozsvěcí do píči? Myslím, že teď se dohejbal a ten krab odešel pryč. Mám pocit, že chcípnu. Už to vypadá, že je dead. Už vidím ten flatline. Už to vypadá. Doktore, Hajze, jaká je diferenční diagnóza? Myslím si, že odpadl na DDS Pavlův vtip, že ho teďka pochopil. Myslím si, že vzhledem k tomu, že tam nebyl nikdo, kdyby mu předepsal Vicodin, můžeme být celkem jistý, že umřel Housy. Dobrý, jdeme, prosím tě. Dr. House, defense. Tak. Ale cinkatura je skvělá. Dobrý, máme prašulí dost. Je to fajn. Ty vole, nejsou mi žádný popisky, to je nejlepší. Nebýt znám jako vůbec za nic. Je to fajn, fajn. Dementi, musíte pořád brát ten aparatus, že? Dementi, absolutní degení. Promiň. Absolutní. Já to nebyl, já to rozhodně nebyl. Já jsem chtěl přes. Pořád to musíte brát do kocky aparáty. Dělá ti diferenčku doktor Hauzet. Jo, jo, to je on. Žádná kontrola, taková hamižnost. Hele, jako sorry, ale tohle je cinkatura jak blázen. To je poprvní našemu prvnímu ránu tisíckrát lepší. Melika, nebo považ se koupit Zepgun. Nekupuj Zepgun, koupíme nějakou, našetříme na nejvící planetu. Ale jdi potřeba svým baterku a shuttle, kurva, ne? Já vás to naučím. Jo, dobře. Jdeme prodávat? Jo. No jasně. Tak jo. Už máme deadline. Jdu koupit baterky. Baterka, shovel a bude to, já ti říkám, že nás regulérně, tahle hra neskolí. Mám tohle nezdí jako orgasmus ženský. Okej, Pavle, já ti... Pavle, mě se líbí, jak ty jsi čekal 10 minut na to, aby ses pokusil to vysvětlit, ačkoliv se nikdo neptal. Ne, já jen to potřeboval vědět, ty vole. Pavle, jo, to je docela hodně divný Míša Snič. Pavle, ty vole. Vy to vyloženě zní jako ona od female orgasm tečka vav. Pavle, jsi tady se dvěma single lidma, my jsme taky sexuálně frustrovaní, klidně nám to přiznej. Ty vole, Pavle, jestli takhle zní ženský orgasmus po té, co postavíš Couple Gaming Room, tak postavím taky. Hele, já jsem se zapřísáhl, že nebudu vůbec komentovat nic ani zdáleně, co by připomínalo partnerky streamerů, takže já se odmítám zapojit do této konverzace. Tak. Kdybys měl šavl, tak to letka nemůžeš obsahnout i sám, kdyby ses dostal takové situace. Fakt, když mácháš tím šavlem. Tak píčovina, ne. Maximálně jako orgasmus jedinu bordelový, když do ní nadeš slevový leták z Kauflandu. Co jsem právě dostal za dono? Tink-tink. Nejde dál? Hele, co je tak vtipný, pane Bezzubar Oravec? Ale já... A píče mi na někdo napsal ten kviděl kunduje na obrázku. Mně teďko přišlo dono. Mně teďko přišlo dono, znělo to jak orgasmus Jiřiny Bohdelový, když do ní narveš slovový leták z Kauflandu. Já to nechám. O, já jsem vypšený. Ty krávo, tomu říkám cinkatura, ty vole. Prošla platba, nasedám do letadla. Do letadla.
Dělej ty lína, sračko! Proto? Pavel Mlíkeš Entertainment uvádí. Klasika. Pavel Mlíkeš, no tak to snad ne. Ty vole, já mám lepší. Pavel to. Koleješ, chápeš? Koleje. Tak, kvota 540/130. Kam jdeme teď? Máme ty vole, to jsme měli hodně peněz. Letíme. No a už nemáme tolik peněz. No, no. Já bych teď vydělal, ale já bych dal další rán a vydělal bych na nejdražší planetu. Magický kouzlo. Teď tady máte 500 korun. Nyní už jenom 2 kila. Ty vole, no. A ty jsi investoval do Bitcoinu, nebo co ukazuješ za kouzlo? Bitcoin je back. Ty vole, když jdeš k zubaři, tak asi fakt jo, no. Kvota, ty ve 60 dolarů bonus, vole, jsme absolutně back. Tak jo, Pavle, dej tam další novou planetu? No, my nezvládáme ani tu D-tier planetku. My zvládáme perfektně, když jsme měli kvotu, je trojnásobná. Pavle, my zvládáme, ty jsi uzděl teďka. Jsme neměli lopatu. Pavle, víš, že jsi uzděl na planetě, která má napsaný v popisku, že je kompletně safe, jo? Tak to je dost asi budou díka, že já zazvím dvakrát ten zvonek a mi to hnedka sebere, ty vole, tak jako já nevím, co to má být. Hele, Pavle, prosím tě. Jsi tam nějak narafičil, ty hajzle. Pavle, pro flashlightu. Pavle, odpověz mi na otázku. Když sebou přineseš na stream galon mlíka, znamená to, jestli zajel do starých kolejí? Hele, bacha, já mám epilepsii, nedělej to. Tak, Pavle, dej tam planetku další, prosím tě. Pavle, vyber, ať je to, vyber nějakou, ve který neumřeš. Voják padl, vojáku, nabijíme. Co se děje tady? Voják Meissneros. Kam se snaží? Nebudu nic dělat, dokud se neomluvíš. Pavel hledá ten ženský orgasmus. Jak teda dáme? To je jako bod G nebo něco? Hledáme Boha. Hledáme Boha s Pavlem. To je nějaký Pokémon, volané. Tak kdo vybere planetu? Tak Pavel. Já to tam prcnu. Jdem zpátky na Assurance, ne? Dobré, ale nedělej nedostupnýho, dělej. Pojďme druhou kvotu a pak koupíme tu nejdražší planetu a ty, anebo ten... Play, když budu mít větší to pro nějakou vítá, tak udělám s tou přinu a koupím jetpack. Ty vole, ty jsi baiter, kámo, tak vymlátíš si zuby nebo koupíš jetpack? Spoj to dohromady, bude, vem si jetpack, narvi to do skály. Ale ne, pojď, všechno má svůj čas a prostor, Vojtu. Melichare, ty vole, ty kdyby s erekcí ses rozeběhnul proti stěně, tak si zlomíš nos. Jak ty s tímhle kurva teď přišel? Co je za random choice, ty blázne? Co tam někdo napsal zrovna někdo? Je klasický, ne? Jakože jsi žít? Klasický boj tak rade vtipy z chatů. Tak tohle to mám v hlavě sám, ten je skvělej. Hele, uděláme druhý run a pak bych koupil... Já bych jako šel do toho strašilného domu, protože jsme ho neprozkoumali na 100 pro a prej tam je ještě monstrum, co jsme vůbec neviděli. A tam to je fakt, jako tam to je opravdu horor. Dobrý, ale otázka je, jestli ho chcem vidět. Ty vole, ale to je co content to je jak blázen. To je začátek toho Eraser od Nine Inch Nails. Pavle, tam u tebe vystávaj, to bude hrát 3 minuty, jo? Pavle, jsi v pohodě? To je Pavel, jak mluví. Báňáku, nazdár, ne? Čus, Báňáku, jak se to báňá? Takhle to ale už vážně skutečně zní, ne? Pavla se stal stlačený vzduch, kurva, co ti je? Ty vole, z Pavla to uniká jak z pana Dyňáka tady. Co fučíš, ty vole? Věděl jsem, že nemám včera dávat 3 whisky sour, zpustil jsem jich na 8, kurva! Trénoval jsem celý ten text, ale to vypadá, že jsem ho netrénoval. Vyběžte tam a nešajte na ten generátor, nebo vám ruky zpředazím. Jaj, pod gilotinu, kurva, kam zas jdeš? Jo, okej, jdem. Pavel jde do pořadu na stopy, vyhlašuje státní pátrání po klitorisu, čet, prosím. Máš lopatu? Nemám, hele, mě ji nekoupili. Já mám lopatu, už tak. Já chci na tu planetu, kde je ten opuštěný barák, ten je spooky jak prase, tam jsem se potil jak blázen. Já neviděl, já nevím, co to je. Ty vole, tam je holčička z Resident Evilu, tam jsou... No to jsem viděl. Tam jsou Weeping Angels prostě, co za tebou chodí. Tak to blbě, ale... To když se na ně nedíváš, no ty vole, je to tam šílený. Gilipku dík do 3, Bahňáku nazdar, ne? Bahňáku, jak to je v Bohnicích, prosím tě? Kolikátej den máš, druhý, třetí? Míra Kalousek mi hodil resub, čili Kalousek, který má saba.
taky. Zatím je to tu čisté. Baňák, ty píčo! 50 gifted subů, ten muž je certifikovaně insane in the membrane! Ty jsi na pokoji s tím Mírou Kalouskem? Dva, já musím neskontrolovat, jestli mám zavřený okno. Dobrý, je to čistý magor. Ty vole, za chvíli to přijít nej Melicharovi. Baňáku, hlavně to nedávají v donu, dávají to v těch gifty sabech. U Melichara speciálně, jestli bude mít větší dono jak já, tak bude nesnazitelný podbytek streamu. No, haló? Haló? Nic tady není. Je ono, je to tady nějaký dead. Hail to the king, baby. Baják, kterýho milen pak bez pánků spouknete. Mňam. Hail to the king. Kamu, kdo mi dal slovo? Kdo mi poslal dono pod jménem Prstilí za Šulínková? Děkuji, podino, a také. Zeptal se Melichara, jestli si nenechá udělat zuby jako jednoho, aby mu konečně mohli říkat Velociraptor. Melichare? Je tady Melichar? Kde je Melichar? Mám pro něj skvělý vtip, kde je Melichar? Přišle vlastně. Kde je? Jo, já nevím, jako nevidím žádnou cestu, jo. Tady je, Melichare. Mám se tě prej zeptat, jestli si zítra uděláš zuby jako Milina z Mortal Kombatu, aby si konečně mohl být, a teď pozor, Velociraptor. OK. Tak, počkej, kurva, co beru? Ty vole, proč se jiný kudy mají jít? Beru tohle. To byly nějaký zvuky nějakých orgazmů, ty vole. Jako věrohodnější, než to, co předváděl Pavel. Tohle, ty magore. Já nevím, když jste se asi narodili před 5 rokama, ty vole. No nic, jdu to jumpnout, vole. No musíme to otevřít tady ty brátka. Jenom měl zůstat na lodě, musím walkie talkies. Velocita. Tady je cesta, no. Ale to se vrátí zpátky. To byl ten samej zvukový efekt, ten pouštěl Backstrixovi na streamu v roce 2016, když jsem ho chtěl potrolit. A říká si to, platyňáček! Solnej platyňáček! Vidíte to někdo na YouTube? Ej, tady fakt nic není. Je to nějaký dead, no. No, lopata, nice. Tady dead není fakt jako kam jít, tady se taky projeli. Tak to je ultra píčovina kůní hvízde. Jo, no. No, tak no. Teba. Někdo to na píču vybral, tuto planetu. Ale vidíš, něco donesli. To jde. Tak už můžu se dát a jít pryč. Děkuju za 2 kila, Barbariane. Blázíne. Pamatuju si tě. Nemáš vůbec záž popisu práce všechno. Já na to mrdám. Já si jdu tu lopatu a jdem. Dobře. Odcházíme. Můžeme udělat scan, kolik tam toho je, no, na téhle planetě z té lodi, že jo? Jo. No, ty můžeš udělat scan, on ti to ukáže, kolik na té planetě je celkově. Jakože třeba... Že máš si sbíráno 300 ze 600, ale počítá to i věci, co jsou venku. Ta lopata, to je ta moje, co jsem tam nechal. Jo, slyší? Jo. A brali jste ještě něco, nebo? Ne, už je to tam úplně dead. Dal jsem sodovku a velký šroub, je to bída. Já jsem to všechno, co tam bylo, to šlo, takže... Ty vole, škoda, že tady není třeba úl, že jo? Baka! Nic už tam není bud. Jsou locust, to nejsou včely. Čede, jak se otevírají tady ty dveře? Já pamatuju, to byla P8, ne? Other, počkejte, jak se otevírají? Other, Switch Player Scan, View Monitor, jak se otevírají ty dveře tady? Open, Gate, P8? Stojí na tom terminálu, nastavuje. Jenom stačí napsat název těch dveří. Píš do mýho rozkroku. P8, ne, P9 to bylo? Jo, Melichare, takhle se mi to líbí, pokračuj. Jo, ještě sklop tu hlavu. Jo, ne, nevidím, do píče, můžeš jít z toho terminálu. Au, ty kokot, minus 20! To kurva. Neviděl jsem na terminál do piče. Kokot. Ty vole, ten Melichar je hrozně vytočenej.
jakoby jeho tělo je tady, takže nedostaneme já penále, si myslím, že Milicharovi Donatozy by ho měli, by měli přehodit Vojtoho Top Donu, protože on je nějaký nabroušený a já se opravím. Dobrý, možná když přijde inspekce, tak... Slyšel, co jsem řekl. Slyšel, co jsem řekl, OK, dobře, počkej. Jedna, jedna, jedna. Dva, jedna. Tak jo. Do sebe. Počkat! Hej! Ty jsou kreteni. Jak se tání? Hej, kdo mě hitnul ze zadu? Vy jste absolutní dementi, to je něco neuvěřitelného, to mužský ego, mě je nablití z vás. Okay. Mě ten potkan hitnul, nebo co? Dopadli jak Smithovi, ty vole, mají Angelina Jolie a Brad Pitt. Ty vole, ale Pavle, musíš, hej, víš, ví Pavel, že musí to tělo zdvihnout a umístit ho. Sorry, já jsem neříkal, že ty zabiju dva hity. Připadání rán jeden. Zdvíní ty těla, ne, musíš zdvihnout ty těla. On to neudělá. Tak, všechny těla. Ne, on to neudělá. Získá naspět, pane řediteli. Ne. Plný profit, prosím. Ano, plnej, no, když nesebral dvě, o ne. To je docela dobrý, 213, to je pořád lepší než předtím. To jsme tam našli hůno. No, je pohodička. Ok, dobrý, jak nemusí, ale za to pět, je za to těch pět kreditů, když sebereš to tělo a položíš ho znova. Melchare, ta tvoje donoza je jako šílená, jo. Ty. Sorry, já jsem nečekal, že ti zabiju dva hity. Já taky ne, no. Já mám hype train level 10, vy magoři, kdo to tam dal? Magore. Kdo to tam dal? Už tady jsou ty zelený. Nebudeme nic kupovat, už musíme šetřit. Jo, jo, šetříme, šetříme na planetu, planetu. Potřebujeme se dostat na ten děsivý barák, tam ty vole, tam. Dáme ještě tu na tu kvalku a pak ta planetka s tím hausem. Jo, já souhlasím. Chat, kdo souhlasí, aby jsme šli na děsivou planetu a udělali tam prozkoumávačku humy? Tomsné nebylo. Tak, jeden tenou. Všichni si, že si nemusím servávat to triko, já mám puštěnou klimu, je tady docela zima. Mě pak strašně stvrdly bradavky. S kým jdu já? No to je vlastně jedno, že jo. Pěkný chaty mají své rozkazy. Okej. Melichar vyzval Hajseta na mexický showdown, ovšem ten si myslel, že dostane churros a tortily s fazolemi. A op! Dobrý, dobrý. Co je zlý na tvrdých bradavkách? Nic, když jsou v mojí puse. Vojto, mám pro tebe jednu dobrou zprávu. No. Jsem připravený. Počká. Ty pičo, kámo, čum na toho pavouka. To není obyčejný, já nejdu tu pastu, to není obyčejný pavouk. To je duch snovače svatojánského a my ho budeme vymítat. Pivka, kurva, pivka, pivson. Jo, jo, po nice. Pivu, po pivu. Po pivku, další klíč, dobře. Stačí jedna noc. Kurva, se musím svlíkat. Celý život, celý život, celý život. Myslíš si, že ti cukr pomůže? Čili se svlíkáš kvůli tomu, že jsem řekl, že mám tvrdý bradavky? Ne, no to taky, ale já to, já plním příjemný s užitečným a oni tady donou, abych se svlíkal. Aha. Moje pivní parta je s tebou, Leonide, protože život má říz, když jsou chlapi v sobě. Mám dvoje klíče, takže kdyby tady byly otevřené dveře, tak já aspoň můžu kurva využít, bro. Ooo, mimo vrchu. Ha? Cookie Mold Pan za 6, za 16. Jen pro info, blbne Twitch, já jsem na streamu a přítelkyně se nedokáže napojit. Jaj, zase nefungují ty, zase nefungují nový připojení. Kolik triko? Co? Hajze, servi triko za 700, dělej. Co, kurva? Servi triko, dělej. Kyláváče.
Tak tohle neotevřem. Ty vole, prostě já si udělám cukrový. Je vánoční sezóna a je za to jenom 18 kreditů. Člověk, komu to přijde jako pičovina ekonomická? Halo? Halo? Co to bylo za zvuk? Jsou tady nějací mý gay přátelé? I like big bolts and I cannot lie, you brothers. Hail to the king, baby. No, já tu turetu si... O ne, ne, hoši, je tady ten černej. Jsou kreténi. Cinkatura. Twin Peaks, nic. Kluci? OK. Kde je ta tureta? To přeskočím. Do píči, kudy má se jde dolů? Teda domů. Teda o... Do píči! Doufám, že na to budou pozitivní ohlasy. Ha! Ty vole, já jsem se lek. Já si ho celou dobu hlídal, já jsem si ho celou dobu, co jsem tam chodil, tak jsem si ho hlídal. A on je takhle vymrdá. Bude ten hol na stejnou. Blázne, blázne. Proč oni umřeli oba, nebo co? Ne, to zase Meleš Blond jak vyperoxidovanej, vole. To je píčic, jak nekládal toho Isaaca, ty vole, jak do Eminema. Je sada píveček, takže proto někdo může skočit. Za taky umřel, vole. Vojta je mrtvej, vole? Jo. Tak jsme tady sami. Nečernej ty stolku jenom. V tom případě HST, svlékni se. Hail to the king, baby. Dělej. Ne. Svlékni se. Ježky tam je sada. Děkuju moc, Dragone, za 1000 korun českých, ty absolutní šílenče, děkuju moc, děkuju. Dobře, tak jdi. A můžem... Omega, dík za CP, Hank, dík za 13, Elektromene, dík za Prime a... Čer, víte, že Prime! Můžete na Prime Video koupit za 79 korun měsíčně, pokud jste Češi, a máte tam všechny seriály, herní dropy, máte tam RPčka do LOLka, FIFA Packy, mobky, The no, Boys, Gen V, Invincible, Reacher, Man in the High Castle. Kolik a ještě k tomu Saba na libovolnej Twitch kanál. Invincible je dobrý. Rajka je druhá série. Bez? GG, počkej, ale já jsem tam měl, že New Creature. Invincible, to je ten novej skin do Fortniteu. No jo, je dneska. Super, Pavle. Hell. Ten capek ve Fortniteu, toho znám. Ve Fortniteu teď bude pan Eminem. Ahoj. On ještě běžel pro piva. Je 6.00. To už tady budou pejsánkové. Ty vole, milo, že tam minule byli psi. Hned. Je tam i H2O, stačí přijat vodu. Nejzásadnější seriál naší doby. I'm no ordinary girl. Čuch, čuch. Tady si nějakej pes dlouho neměl čuráka. Co to mele? Což je? Já musím najít ten loud female orgasm. No, tak... To nebudu komentovat. Já ho slyšel Čubaka. Pavle, co kdybys to nehledal a zkusil to třeba způsobit? Tak píč, ten Melichar si jenom stěžuje a hovno dělá. No to jo, ale to nemám nahraný nikde.
Už to říkáš jakoby s takovou velkou jako s takovou... Nikdy by si byl ty vole smutný. Tak, kudy jdeme? Jo, tak já se... Podmínk je víc, já se bojím kliknout teďko. Kurva. Může už zalíst do té lodi. Co jsem dělá s těma pivama? Pes už jde do píči. Je tu nějaká nezadaná slečna. Sorry šéfe, ale jakoby nemůžu ti poradit. Ale když gifne další headset sabu, jak ti ukážu na nějaký. Čak podleď. Co tam bylo? Co to bylo za mobku? Odleďte ne, odleďte do prdele, co tam ještě děláte? Takovej retardovaný psajdak. Takzvaný babůn. Díky, Ferry. Supalu na rejs, díky za 1.30, tak jenom díky za 2. Já jsem back! Kal se nám vrátilo. Kamaráde, já mě stalkoval ten černej, co má několik rukou. Jak mě jumpscarenu a já skočil tak do vzduchu, že jsem slítnul z platformy dolů. Hádanka pro všechny. A to je ten Flowerman, nebo co? Abyste vyrobil, musíš to zbít. Krávo, tady je touto jak blázen zas, ty vole. Ty vole, 429 máme, jo, ty blázen. No já ti říkám, že budeme jít na tu nejdražší planetu. Na Titánek. Na Titán. To je ten S+, nebo co to je? To je SS+, vole. S+. SS Divisione Valone! Ježišmarja. Tak jdeme víc, kurvení kelky, vole. Už tam dej k planetu, ty vole. Už tam dej k planetu, ty kelte vyprcanej. Pavel má PT, jezdí se svým 5-vteřinovým delayem, už restartuje stream pro jistotu teďka. Pavel, hebně za tím, jak ten kněz, co je oddával. Ještě jednou se zasmějete. Ne, pes. Zamři. Ty pičo, Five Nights at Freddy's gameplay. Nemluv pičo. Tak neletíme to prodat? Já bych řekl, že letíme, ne? Herdin Collected. Tak, to je můj názor tak, na Pavla. To byla, já si myslím, že takhle doslova bude vypadat každý den na Titánu. Ty velmi se líbí, že nic nestalo a stejně má HZ Laziest Employee. Ono má, zatímco tady Herdin umíral fagony, on si stihl objednat ještě klobásu večerní. To asi nebudu pouštět nakonec. Můžete mi do prdele říct, proč jste otevřeli ty dveře, kurva? Protože jsme chtěli jít lootit. Chtěli jsme jít na pivo. Na moment, co někdo tady nulel prostě, tak mě to... A proč to zabije mě, když mlčím, kurva, to je tak do píči nefér. Já vím, Pavle, ale jako kdyby jsi nezvykl za ty roky na tyhle platformě, že vždycky to nejhorší slízneš ty. Úplně. Podle mě si obchodník, jedem. Podle mě si tady ten vítězství, protože jenom ty jako jediný z nás znáš zvuk ženského orgazmu. Jestli chcete, tak mám link, co si můžete pustit. Děkuji. Už mi ho poslali v chatu. Dá se tam? Stavit company building. Jako už nemáme baterky, musíme koupit nový. 71 Gordion je ono. Jsme už do prdele u toho obchodníka. Konečně. Ty vole, teďko cítím tu nejostřejší planetu, to bude test ohněm, to bude velká paráda, Fincho mrde. Nalož tam ty baníky, vole. Tak. Herdin a Seymour ho vorpes. Ježiši maria, on zase něco má. Co se stalo? Tam zmizel. Tak seš čurak, kde jsi? Ježišmarja. Já tam. On skočil moc brzo. Už jak odsud odnesu ty věci teď. Počkej, je ten poklop, ne? Ne, tady už je ten obchodník. Tak pojď, tady je ten poklop, ne? Skoč dolů na to lešení. Alien Dance. No, ale počkejte, tady ještě přijde to v pohodě. Jo, už jsem ti odevřel, pojď. Kde jsi ho otevřel?
Hej, dole. Počkej, já ti budu svítit. Jsem pod tebou, Melikare, tady. Skoč tady dolů. Vidíš mě? Jo. Pojď, skoč. Pohodička, nic se nestalo. Ale ne. Proč to zkombinávali, nechám. Baterky a teďko by nám mělo zbýt na nějakou planetu opět. Tak to je za mě absolutně v pořádku. Ty frodík zaroční. Tak už to kurva bé, necinkej kurva. Pavle, zacinkej. Ten fakt kokot. On to je strašný kokot. Ty magore, on to líbne tu hru. Nechte toho, on to líbne. Hej, já fakt bych nečekal, že Herdin bude ten, kdo trolí nejvíc tuhle hru. To je jakoby... Ty jsi tady doma jak hovnu, Melikare, v tuhle chvíli. No. A já ti říkám, že on to zachvíl, on mutuje ten mic. Pro mého oblíbeného živáčka mučíčku. Ne, on není jak Čeky u breakfastu. Chápeš, že on už je trošku jiná věková kategorie než my. No, ale s ním tak není jako na čemkoliv poznat, rozhodně ne na projevu nebo emoční inteligenci. No tím, že je z nás iritován, to nepoznat. To je připomíná, jak jsme hráli Overcooked s Radovanem. Tak co je? Hele, on to prostě nechce vzít, on si žral Herdina a teď na nás mrdá. Už je to dobré. 429 jenom. Je v pohodě, vole, kvotu máme. Nemáte tam ještě něco? Takhle nemáme na žádnou planetu, borci. Jak to, že ne? Když jsme předtím měli pěti bábu a teď máme 400, jak můžeme nemít na... Odletět nejdřív, ne? A potom až bude... Jo, odletět musíme. Odlet a budeme mít na planetu, ty vole, jestli ne, tak se to všechno promrdeli za baterky a píčoviny. Pavel potřebuje lineu bez kůzů. Ty vole. Kolik stojí ta hra? Zemka 80% off, ty magore kundi. Ne! Nedělej to. 10 jenom euro. Za 80, to musíme vzít. Kámočku. To je prostě jak Diablo Immortal, máš balíček, který je 800% value, to by si byl hlupák, kdybys to nemzal. No je. Shakes, ty vole, kdyby byly shakes and fidget houbičky za 90% off. Tak za to máme minus 100, ty magore. Hele Pavle, prosím tě, to jak tady jako hrajeme, nevykojilo tě nějakým způsobem, že ne? Ne, já jsem jenom čekal, že mě to nesejme, když poběžíš dostatečně do strany, já nevím, nechápu to. Nerozumím tomu chapadlu prostě. Si musím skoknout znova svůj hentai kolekci. Ty vole, on je tak sexuální, že? Dobré, borci, mám jenom 4 kila, protože jsme minus 100 kvůli Herdinově úmrtí. Ale píču, jasně, spíš jsme, vole, minus 100 kvůli tomu, že si nakoupil Zepgun, ty kokot. Nejde kvůli tomu, že si koupil Zepgun, kurva. Tak jo, na jakou planetu máme? Experimentation. Máme na tu... Nemáme na ten barák, ten svůj kolmar. Máme na to, no. Vy jste klauni. Tyhle, když koupíme Loudhorn, když nainstalujeme na naši loď Loudhorn za 150, tak tím myslím, odlákáme veškerý monstra a i včely. Jak chceš odlákat monstra tím, že na loď nainstaluješ prostě... Že hlasitej ženský orgasmus. Bude dělat ten zvuk na tý lodi, takže půjdou k tý lodi, ne? Proč byš ty od tý lodi přemýšlíš vůbec? Ale chápeš to, že to je na ty určitý frekvenci, že ti psi... Jo, to je na delfíny. Slyší ty frekvence, který lidi ne, a to je v té frekvenci. Takže to neuslyší, takže... Hey, ten horn je OP, ale jim ho, kub ho. Okay. Kub ho a dáme poprvý třetí kvótu v životě. Kube to odstraší. Jo, a potom budeme mít na tu planetu. Strašuje? Pavle, nečekal bych, že se mi omluvíš po tom, co to všechny odstraší. Jste za zvuk, kurva. Co to dělá tohle? No to je ta frekvence, která odláká veškerý monstra. Obej, už stačí, nebudete si s tím hrát. No to jo si, hele, tohle zvuk. Až budu mít větší top donu jak Vojta, tak za to chci zatáhnout, prosím. Jdi do prdele, to se nestane. A za prvý ten zvuk, to je když přijel Pattinson s Defoem na maják. Tak co, kam jdem? No nemáme na žádnou planetu, protože jste lůzeři, tak tam jde nějakou číp a musíme vydělat. Kdybychom šli na Assurance a tentokrát to zahráli správně. OK, 400 a pak jdeme na tu planetu s tím barákem. Ano, to je hnědej tón, takže všechny monstra se poserou, vezmeme výkaly a prodáme je. Tyhle, jeden je sexuální, druhý je fekální. Já? No, jako je to docela ostrý. Aha. Tak, jo! Ale hele, tadyhle ten vtip se neomrzí, jo? Poslouchejte. Vítejte v Ostravě!
Ty vole. Aspoň Pavel má smysl pro humor, kurva, a nesmí se takový sračce. Když se Pavel doslova smál? Ale to byl ironický smích, ty. Ne, nebyl, to byl opravdovej, ty vole. Já jsem se tomu taky smál, bylo to vtipný. A víš, proč je to vtipné, protože to je pravda. My se vám vysmějeme cenami nemovitostí, debilci. Počkat, já si něco uvědnal. Počkej, ty vole, vlastně. Který nekoupíš, smutě cena. Smelichary, ty to říkáš, že kdyby si nějakou měl, ty vole. Nebo ji vůbec zvažoval koupit spíš. Odcházím dovnitř, vole. Nejdu to poslouchat. Tam zavolal toho obchodníka do píči. Tamhle mina. Málem jsem spadl, ale jsou tady piva. Ty, já jsem se lekl. Kdo to poslal? Vojta je pedofil? Jako planetu chystající se najít svoji Lucinkačku. Okej. Bohuž planetuš není reálný jméno, chat. Čet, bohuž planet už není real jméno. Čau, ne? Tak, a jdeme na čip noše 90. Co to máš, ty magore? Jedem, jo. Okej, ty máš hudbu, já mám piva. Je čas to rozjet, zmrdí. Takhle to bude vypadat, doufám, pátek na chatce. No tak jako, to může být jedno, ne, když budeš točit, Maty. Direct za 4 měsíce. Tancujte, vy balářský parchanti! Kamo, já tancuju, jak kdybych měl top D, ty vole. Počkej. Okej, let's go! Nechare, řekni s tímhle filtrem. Ahoj. Už jsme ahoj, zase tady. Ahoj. A dál? Už jsme zase tady, jako každý pátek, jako každou středu. Je tady váš Arnošt za svou! To máte říct vy. Diskotéko! Ano, už to jde, už to roztáčí. Je to fajn. Roztáčím hvězdná kola, správná věc, tanec volá, je to fajn, nový. Každý sám, všichni spolu, jeden čus, druhý kolu, je to fajn, nový. Vozím sebou hity tutový. Já nevím, mě svrbí prst dát dislike tady tomu videu. Nevím proč, ty jo. Tak jdem dál, musíme, makačka. Konec pauzy. Já to odnesu zatím, ať neumřete. Sranda. Tohle se na mě bylo jako trošičku přebůstěný hlas Melichara, chápeš? Takže já jdu radši securenout piva. Bohuž planetuž, dík za 50. Že jo. Souhlasím, že tohle to je takzvaný třetí kvótový cinkátor. Ty vole, ale ten boombox se nemuseli kupovat do prdele, se nedostanu na ty další zajímavé planety s tím přístupem. To se nekoupilo, ne? To se tam vylučilo. Ne, Herdin to koupil. Aha. Ten idiot. Já už jsem nadržen na tu planetu s děsivým barákem. Já už chci urbexovat. Oh, ale jo, je to worth it. Jo, stálo za to, ty vole. Nejlepší item. Chtěl by to namodovat, abys tam mohl dávat custom songy, abych tam nahrál Ventolina. Když jsem to hrál s Melicharem, tak jsem koupil tam úplně dole v tom shopu. Je romantická večeře pro dva. Koupí to růžovej stůl se svíčkama. Nový ty vole, jsem koupal já Melicharovi, ale i rlo. Na tuto čtyř kombinaci. Ahoj, dá. K tomu, abychom našli cestu zpátky, když se odnesli tady. Dobrý kundí výzdi, jedem dál. To bylo teda, jako to tady docela bída, no. Ty vole, to je v pohodě na první zastávku, důležitý je, že nejsme mrtví. Za léto, prosím tě. Ale není máme první 220, zastávka, my máme kvotu 4 stovky. No, když jo, první zastávka. Ale zastávka, my to musíme upnout trošičku. Ale vole, další bude 200 plus, nebreč, fůj, tohle dáme. Ale tam to je taky 200 vole, plus, však ten aparatu se nezapisuje. Mapa, jo, to je pravda, ale Pavle, to je z toho nezapis, tohle z toho se nezobrazuje hodnota. Ty blázne, omluv se, Pavle. Jo, stejně je to video. Není, vole, 2 kila jsou v pohodě za první den, ty kolotočáři, magore.
A jako kdy, to? Hlavně kdy tam během dnešního playfoodu jsme zadobili týkla za jeden den. To projít celý. Pavle, zeptej se vlastních diváků, jestli si užívají hru. Noviny? Tak zeptej se radši diváků, jestli si užívají hru, když napíšu ano, nebo máš top dono, můžeš ty mluvit. Pičo, jaký banger. Co ti jebe, to je moje černošská hudba, ty magore. Ten hloupý textil. Myslíš, že Lethal Company je nejlepší kóp na roku? Ne, já to prdám tuto hru.